o tom, jak obrovské množství vlastně digitalizovaného kulturního dědictví máme v digitálních knihovnách v České republice a že je dobré, že se využívá na úrovni uživatelů, kteří nějakým způsobem pravděpodobně s tím pracují jako čtenáři. Ta moje mise dnešní je samozřejmě misí vzdělávací, protože jsem pedagoška, působím na Masarykově univerzitě, takže to je moje hlavní poslání a snažím se tady dělat takové přemostění mezi tím knihovnickým a vzdělávacím prostorem celoživotního učení a myslím si, že právě digitální knihovny jsou tím prostředím, které rozvíjení celoživotního učení velice dobře umožňují. Zároveň tady zastupuji samozřejmě Ústřední knihovnickou radu a taky mezirezortní pracovní skupinu, která vznikla mezi Ministerstvem kultury a Ministerstvem školství a jejímž hlavním úkolem je teda propojovat školy a knihovny nejrůznějšího typu. Já jsem si snažila pro tu dnešní přednášku položit si nějakou otázku. Jako učitel je to asi nutné začít nějakou otázku, na kterou potom budeme hledat společně odpověď a já vám tu odpověď se budu snažit nějak dát. Jak teda pracovat s tím digitalizovaným kulturním dědictvím s digitalizovanou kulturní pamětí, aby se stala tedy nejenom vítanou elektronickou službou knihoven, ale taky moderním vzdělávacím objektem anebo dokonce nástrojem PR knihovny. Tou odpovědí by mohla být teda ta moje prezentace, kde bych se ráda s vámi seznámila nebo podělila o výsledky projektu, který jsme měli vlastně na Masarykově univerzitě těch předchozích 3 letech a který nesl název Humanitní vědy do kořán a je vlastně takovým dejme tomu příkladem společenství praxe akademiků, designérů, vzdělávacích objektů a také knihovníků, kurátorů, digitálních kurátorů a učitelů. To bylo vlastně společenství, které nám umožnilo tento projekt udělat a samozřejmě děkuji tady přítomným kolegům z Moravské zemské knihovny, kteří se na tom projektu svou skvělou kurátorskou prací podíleli a pomohli nám vlastně, aby vznikly ty digitální vzdělávací objekty, které bych tady dnes ráda ukázala. Východisky jsou tedy to, co máme momentálně k dispozici, koncepci rozvoje knihoven a samozřejmě potřebu více pracovat s tou vzdělávací a vzdělanost podporující roli knihovny a samozřejmě východiskem je také přemýšlení o tom, do kterých prostředí my můžeme knihovní služby vlastně vnášet a jak ta prostředí na ty naše nabídky, na ty naše poptávky vlastně dokáží reagovat. Máme nějaké zahraniční, funkční, inspirativní příklady, kde práce s digitalizovaným kulturním dědictvím v tom edukačním rámci už velmi dobře funguje a tím nejlepším příkladem je asi Europeana se svými různými organizačně vytvořenými sbírkami, podsbírkami, storíčkami a tak dále, blogy, které přinášejí opravdu zajímavé vstupy už do toho vzdělávacího prostředí, protože všechno je to založeno na skvělé kurátorské práci, která umožňuje vlastně vytvářet kolekce, které mají vždycky nějakou funkci, nějaký význam a jsou vždycky pro někoho určeny. Takže ta zacílenost je tam docela důležitá. V Europláně je už speciální sekce věnovaná učitelům a vzdělávacímu prostoru, především teda v tom formálním vzdělávání, kde si teda můžou samozřejmě učitelé vytvářet své vzdělávací produkty a některé z nich už jsou přímo připravené a využívají právě toho bohatého kulturního dědictví. Kromě toho už má Europeana taky nějakou sekci pro neformální vzdělávání a distanční vzdělávání, čím se samozřejmě posouvá zase trošičku dál a už jenom to, že to mají takto krásně rozděleno, tak zase umožňuje tomu uživateli s tím velice dobře pracovat. Zároveň se v Europeáně můžeme setkat také s tou sekcí Historiana, která pracuje s tím digitalizovaným kulturním dědictvím, které je určeno pro rozvíjení společenskovědních oborů, samozřejmě hlavně teda dějepisu, základu společenských věd, ale samozřejmě průřezově napříč vším možným. A můžeme se inspirovat už hotovými metodikami, které jsou k těm jednotlivým tématům kurátorsky zpracovaným vytvořeny. A právě ty metodiky, to je to, co dodává těm kolekcím ten potřebný edukační přesah do těch různých vzdělávacích prostředí, protože v těch metodikách je právě didakticky napsáno, jak s těmi kolekcemi pracovat a vlastně na jaké otázky si lze prostřednictvím digitalizované kulturní paměti vlastně hledat odpověď i v tom dnešním složitém, ale mnohovrstevnatém světě. Dalším takovým dobrým inspiračním zdrojem je také teda knihovna kongresová, která už vlastně na té své úvodní stránce má viditelně ukázané právě
ty uživatele, na něž cílí. A zase vidíme jedna, která ty kolekce digitální a jedna, která zase tu cílovou skupinu učitelů, která je pro ně důležitá. I tady je možné vidět hodně výjimečnou kurátorskou práci, která dokáže vytvořit z takových materiálů, jako jsou třeba Lincolnovy osobní dopisy, skvělý edukační materiál, na kterým teda můžou bádat, ale také se z něho vzdělávat vlastně žáci napříč teda tím vzdělávacím prostorem. Čili tyhle ty inspirace existují a existuje spousta výzkumů na to, jak využívat ve vzdělávacím prostoru digitální a digitalizované kulturní dědictví a tím vším jsme se vlastně snažili inspirovat i my v našem projektu a naším cílem tedy bylo vytvořit společně s kolegy z Moravské zemské knihovny 16 otevřených digitálních vzdělávacích zdrojů neboli objektů, což si můžete představit jako nějaké interaktivní digitální příběhy, do kterých vstupuje člověk z nějakého rozhraní, tím příběhem prochází a prožívá nejrůznější životní události a nebo prožívá role v určitých situacích, do kterých vlastně my toho uživatele vlastně zveme. Součástí těch 16 digitálních vzdělávacích zdrojů byly také metodiky, které právě umožňují didaktickou práci učiteli nebo vzdělavateli. Samozřejmě, že primárně ten projekt byl zaměřen na práci ve škole, ale všechny ty objekty jsou také velmi dobře využitelné v knihovním prostoru, při různých lekcích informačního vzdělávání, při různých aktivitách, kterými byste chtěli obohatit svoji vlastní práci. Dají se využívat také k různým výročím nebo k různým opravdu tematicky zaměřeným dnům, kterých je 365, takže dá se to vybrat velice dobře. Samozřejmě ty naše digitální vzdělávací objekty multimediální mají nějaké principy, které jsme se snažili uplatnit a protože jsme samozřejmě také výzkumníci, tak jsme to měli všechno podložené nějakými výzkumnými daty a principy, které už dobře fungují v tom vzdělávacím prostoru nebo v prostoru, kde se pracuje teda s nějakým edukačním cílem. Těmi klíčovými principy jsou určitě ta nelineárnost, která je něčím, co je velmi důležité pro současného, dejme tomu, mladého člověka, který opravdu pracuje a myslí trošku jinak, než jsme byli třeba zvyklí my. Určitě tím principem, který by měly takové objekty mít, je rozvíjení gramotností a kompetencí, aktivní práce s digitalizovaným kulturním dědictvím, to znamená opravdu práce s tím zdrojem, jeho vyhodnocování, kritická práce, hledání vlastně přístupů k tomu, co teda takové zdroje obnáší a to je zase důležité pro to, aby se lidé vlastně dokázali orientovat i v tom současném světě a v mediálním prostoru. Určitě je možné prostřednictvím tady těch nástrojů rozvíjet také hodnotově zaměřené učení, místně zakotvené učení, což jsou nové principy, které zase pomáhají vlastně v těch místních komunitách rozvíjet aktivity, které jsou pro lidi tamní vlastně tím přirozeným, na čemu mohou vlastně stavět svůj vztah k místu, kde žijí a potom to dále nějakým způsobem rozvíjet. A samozřejmě badatelské učení a problémové učení, to jsou zase přístupy, které umožní právě práci s nějakým neznámým, s nějakým dobrodružstvím, s něčím, co je přede mnou, úplně nevím, co to je a snažím se přijít tomu na klouk pomocí právě práce s tím digitalizovaným dědictvím. Co je klíčové, tak pro nás samozřejmě byl klíčový ten digitální nástroj, ve kterém všechny tyhle ty multimediální příběhy vznikaly. Zase těch nástrojů je mnoho, my jsme si vybrali Twine, což je open sourceový nástroj, ale určitě existuje těch možností více, jak ne úplně složitě naprogramovat vstup do takového zajímavého virtuálního světa, který jsme se snažili v těch 16 materiálech vytvořit. Rozcestník, který máme vlastně na našem webu a můžete do něj vstupovat, tak obsahuje vlastně takových 6 témat, která patří do široce zaměřených humanitních věd, protože jsme se snažili, aby to tedy byly materiály, které jsou vlastně humanitně vědně zaměřené, protože naše fakulta je tedy humanitní a snažili jsme se vlastně vnést do toho veřejného prostoru také nová témata, která můžou být pro vás i pro knihovníky, pro uživatele zajímavá. To znamená, jsou to témata, která se týkají třeba žen ve vědě, počátku vlastně emancipace ženské vědy. Jsou to témata neznámých, méně známých cestovatelů, humoru v publicistice, méně známých příběhů z druhé světové války. Jsou to témata náročnější, jako jsou třeba salony literární, které dali vzniku vlastně intelektuálním kroužkům a učeným společnostem, ale také současná témata, která jsou spojená s
psychologii a nebo s kritickým myšlením. Těchto 16 témat jsme se tedy snažili tak nějak zpracovat ve formě těch digitálních příběhů a přes rozhraní tedy projektu se do těch digitálních příběhů dá vstupovat. Ta rozhraní vypadají tak, že vždycky tam je nějaký jednoduchý úvod a vlastně v tom, na tom rozhraní tedy se dá spustit ten příběh, dá se otevřít i ta metodika a ten příběh se dá také stáhnout. To znamená, opravdu ho můžete mít také v počítačích, třeba v knihovnách nebo na webu. Je to zkrátka otevřený vzdělávací zdroj, se kterým se dá pracovat velmi univerzálně. Tady jsou ukázky z některých těch vstupních prostor. Co se týká designu, který jsme tedy zvolili, tak jak jsem říkala, vybrali jsme právě ten open sourceový nástroj Twine, který umožňuje právě to řetězení, tu nelineárnost vyprávění, vytváření příběhu, ve kterých se žák vrací, hledá různé okliky, kterými se vlastně vrací a ten příběh ho vede do různých zákoutí, ve kterých vytváří nějaké další své úkoly, pracuje s informacemi a tak dále a vždycky vlastně dochází k nějakému výstupu, kterým je třeba buď nějaká reflexe anebo nějaké ještě další kreativní tvoření, vytváření nějakých materiálů, se kterými se potom dál pracuje. Těch principů, které jsme se snažili využít, tak je zhruba 5 takových klíčových a ráda bych vám je nastínila, aby bylo patrné, proč jsme vlastně s tím digitalizovaným kulturním dědictvím pracovali takhle cíleně, aby se z toho stal teda vzdělávací materiál. To, co víme, tak zase pracovali jsme primárně teda se středoškoláky, se studenty z gymnázií, to znamená, ty materiály jsou primárně určeny opravdu do výuky od 15 do 18 let na středních školách a zase jsme se snažili vycházet z toho, co víme o současném člověku mladém na prahu dospělosti, jak funguje, jak žije, jak se pohybuje v internetovém prostoru, jak je schopen se učit, jak ve své autonomii učení vlastně funguje. A to všechno jsme se do těch příběhů vlastně snažili zakomponovat, aby ten design toho vzdělávacího prostředí tedy byl na míru šitý této cílové skupině. Samozřejmě tyhle ty všechny materiály prošly také ověřováním, protože vlastně byl navázán na ten projekt také výzkum, takže ověřování znamenalo vytváření evaluačních vlastně nástrojů a evaluování každého toho materiálu ve výuce, tak jak byl nasazen a ty evaluace teda samozřejmě nám potom říkali, jak máme případně posouvat ještě ty materiály, ale myslím si, že se celkem podařili, takže těch negací nebo nejasností v těch materiálech moc nebylo. Čili tím prvním principem, který jsme se tam snažili uplatnit v těch materiálech, je právě ten interaktivní, autentický příběh. Čili základem toho materiálu je tedy nějaká reálná událost, na kterou je navázán potom nějaký vlastně opravdu kreativně zpracovaný materiál, který využívá právě těch digitalizované paměti. Často je ten autentický příběh vyjádřen nějakou formou deníku nebo osobitého vyprávění, protože to se ukazuje, že je vzdělávací prvek, který současný mladý člověk přijímá, protože opravdu ty osobní příběhy, na kterých dokážete postavit nějakou teorii nebo nějaký princip, jsou něčím, co velice funguje a je to něco, co samozřejmě funguje také v literárních textech, takže nám to zase připadalo i hodně jaksi takové přirozené, že to tam budeme používat. Čili snažili jsme se to postavit na příbězích konkrétních jednotlivců, kteří jsou nějakým způsobem vržený do těch velkých dějin a tu každodennost vlastně musí v těch velkých dějinách nějak prožívat. S tím jsou samozřejmě spojeny emoce, které tohleto vyvolává, a imerze, to znamená snaha nějakého hlubokého prožitku a to bylo cílem, abychom v těch materiálech u těch žáků nějak rozvíjeli. No a to digitalizované kulturní dědictví nám tam sloužilo nejenom jako ten obsahový základ, na kterém jsme to postavili, ale také jako jakási kulisa, podpora té autenticity, akcentace vlastně toho celého materiálu. Takto jsou vystavěny například materiály, které se týkají života v Československu v 80. letech a pašování zakázané literatury, nebo je to příběh židovského chlapce, uprchlíka do prostoru Palestiny na lodi Patria, což je vlastně velký příběh vlastně holokaustu, ale o něm se až tak moc neví. Nebo je to příběh první české lékařky Anny Honzákové, který je postaven opravdu na dokumentech o jejím životě a na dokumentech z doby jejího života, kde jsou využívány právě například i digitalizovaná periodika, jako jsou Ženské listy a vytváří to velice zajímavý materiál. Druhým tím principem používaným v
těch digitalizovaných přívězích je hraní rolí, kde jsme se zase snažili, aby ten žák vždycky na začátku vstupu do toho digitálního rozhraní si vybral nějakou roli, ve které je mu ten příběh zprostředkován a v té roli procházel tím příběhem. Vždycky tam v tom příběhu byly minimálně dvě role, snažili jsme se, aby byly polarizované, nebo ono to tak zkrátka někdy i vycházelo, protože ve chvíli, kdy v roce 1950 jste knězem v klášteře, tak prostě tu roli máte danou jednoznačně, a když jste teda tím esenbákem, tím estébákem, který přichází do toho kláštera, aby vás zatkla, vyhnal, tak tu roli prostě má taky danou. Takže jsme se snažili takovýmhle způsobem zase vytvářet ta digitální prostředí a to tak, abychom dávali žákům příležitost rozhodovat se v určitých situacích a při tom rozhodování uplatňovat jednak aktivní práci s tím digitalizovaným materiálem, ale také samozřejmě nějakou zkušenost, kterou si průchodem tím materiálem získali. Čili zase to digitalizované kulturní dědictví tam hrálo velmi, velmi důležitou roli, protože nám vytvářelo vlastně ten vzdělávací obsah. Takto vznikaly materiály, nebo takto vznikl ten digitální příběh o Černobylu z pozice právě buď pracovníka jaderné elektrárny, nebo tedy příslušníka havarijní komise, což je zřejmé, že vlastně to byly dvě polarizované postavy. Takhle vznikaly například, vznikal materiál o třech různých Češích cestovatelích nebo materiál právě z toho období dubna 1950, tedy z akce K. Nebo dějin každodennosti, kdy jsme se zase snažili vybrat tam, umožnit žákům, aby si vybrali, zda budou žena nebo muž. Další principem bylo potom badatelství, kde vlastně v těch materiálech jsme akcentovali tu práci s tím neznámým materiálem, potřebu najít v digitální knihovně nějaký materiál, který těm žákům nebyl v tu chvíli zatím zpřístupněn, ale museli si ho hledat, a na základě práce s tím digitálním dědictvím, který potom zase přicházeli nějakým kreativním výstupům. Takhle vznikaly například výstupy z DVZK Nezapomenutelní velikáni Velkého Brna, kdy žáci pracovali s takovou celá náročnou interaktivní mapou a do ní doplňovali vlastně události, které zase hledali a nějakým způsobem s nimi museli interagovat v té digitální knihovně. Nebo takto je vytvořeno i DVZK Krása emoce řád, kdy vlastně prochází výstavou virtuální a na ní jsou potom nabaleny nějaké aktivity literární, kreativní, což se zase provazuje vlastně s určitým učivem, které je zprostředkováno žákům té střední školy. Čtvrtým principem byl zase princip rozvíjení kritického myšlení, kde jsme se snažili opravdu akcentovat to, že žáci pracují s nějakým složitým, náročným edukačním materiálem z digitální knihovny převzatým, a zase vytvářeli jsme nějak trošku kognitivně náročnější digitalizované příběhy, jako byl třeba proces Miladou Horákovou, kde jsme předkládali samozřejmě různorodé typy dobových zdrojů, některé byly propagandistické, některé byly zase samozřejmě jinak zaměřené, takže žáci se museli v tomto směru zorientovat a najít vlastně východisko z té neúplně jednoduché situace. Nebo pracovali s filozoficky laděnými texty, které se týkaly právě vzniku těch literárních salonů, což je velmi zajímavé a neúplně známé téma. No a tím posledním principem, který jsme chtěli, aby se v těch digitálních příbězích objevil, tak byl princip znalostně hodnotového vzdělávání. Snažili jsme se vlastně, aby vždycky ten digitální příběh vedl k osvojení si nějakého hodnotového přístupu, aby umožnil žákům zamyslet se nad hodnotami, které jsou důležité pro jeho život, a vlastně uplatnit ty přístupy při průchodu tím digitálním materiálem. Tak to byly vystavěny například digitální materiály, co víme o štěstí, morální psychologie nebo jazyk a mysl, které tyhle ty hodnotové přístupy akcentovaly. Samozřejmě, že se všechny ty principy do určité míry uplatnili i vlastně napříč těmi jednotlivými 16 materiály, ale vždycky v některém se jednalo o to, aby ten klíčový princip byl přijat jako zásadní. Blížím se ke konci, takže odpovědi na otázku, jak teda využívat digitalizované kulturní dědictví v tom vzdělávacím prostoru, si myslím, že jste viděli. Lze to prostřednictvím teda zajímavých
nástrojů, které nám v tom virtuálním prostředí umožňují opravdu s tím digitalizovaným kulturním dědictvím pracovat. Určitě se nabízí i další, nabízí se aktuálně třeba to, co nám umožní umělá inteligence, virtuální realita a další technologie, které vstupují do toho otevřeného prostoru. Ale my jsme tedy zkusili tohleto a myslím si, že to může být i dobrá inspirace pro vás, pro vaše kolegy, pro kreativce, kteří by třeba spolupracovali s knihovnou a dokázali by jí vlastně ten podnět, ten designerský, ajťácký, lidově řečeno dát, protože bez toho se samozřejmě zase nedají vytvořit žádné dobré materiály, protože i my jsme vlastně toho designéra, toho grafika vlastně v týmu měli. Takže zvu vás do prostoru těch digitálních příběhů. Určitě velmi vám doporučuji, abyste využívali, klidně si je stáhněte ve svých knihovnách na web, pracujte s nimi, nabízejte je, pracujte s nimi i v té edukační rovině v rámci různých lekcí, programů pro cílové skupiny, které si vyberete. Ono samozřejmě se s tím dá pracovat i s dospělými, se seniory, to je vždycky otázka trošku jenom uspůsobení toho materiálu. No a pokud by vás tady to téma zajímalo, tak je možné, že v rámci Národního plánu obnovy některé z těch workshopů tady na toto téma v krajských knihovnách budou taky pořádány a součástí těch workshopů bude třeba i jednoduchá práce právě s tím nástrojem Twine, která vás může zase vést k tomu, jak přemýšlet o tady té problematice. Takže tolik za mě pozvánka do vzdělávacího prostoru, který využívá digitálního kulturního dědictví. Děkuji za pozornost.